Dobré odpoledne, dámy a pánové, vážení hosté, přátelé, kolegové. Já vás zdravím u příležitosti vlastně, řekněme, setkání, které je věnované narozeninám. Vy víte, že u nás na první lékařské fakultě Karlovy univerzity jsme uspořádali několik akcí, které byly věnovány významnému výročí Karla IV. A tím, když vlastně vás zde mohu pozdravit jako sváteční hosty, jako účastníky těchto oslav, tak mě přichází na mysl, že vlastně na takovýchto oslavách bývá vždycky zvykem, že o tom významném celebrantovi, o tom té významné osobnosti u příležitosti jeho narozenin hovoří někdo, kdo ho blízce zná, což tedy v případě Karla a 70 let je poměrně obtížné někoho takového najít. Nicméně dnešní vzácný host vlastně Karla IV. Zná možná paradoxně o mnoho více než řada jeho současníků. Takže já jsem velmi rád, že mohu pozdravit pana docenta Rambu, který přijal laskavě naše pozvání. A teďka bych ještě předal bych slovo kolegovi docentu René Foltánovi, který je vlastně dalším, řekl bych, laskavým hostitelem dnešního narozeninového večírku. Jsem moc rád, že jste přišli, díky za to. Děkuji, pane děkané. Dámy a pánové, já vás tady vítám. Když jsme asi před půl rokem začali diskutovat na kolegu děkana o tom, jak pojmout oslavy 70. výročí narození Karla IV., tak první jméno, které mi vyvstalo na mysl a poté mě dopustilo, byl pan docent Ramba. A je to absolvent naší lékařské fakulty, vystudoval jak stomatologii, tak všeobecné, potom pracoval, potom se začal věnovat spíše dětské obličové, zmíčelistní obličové chirurgii, byl přednostou dětské stomatologické kliniky druhé lékařské fakulty v Motole, nyní ještě provozuje svoji soukromou praxi a mimo to, že napsal spoustu odborných článků, tak a i učebnic, které jsou podle mého názoru stále platné, zabývající se traumatologií dětského věku, traumatologie obličového skeletu a temporomandibulárního kloubu, tak ve svém volném čase se vlastně věnuje dvěma láskám, a to je historie a antropologie. A mimo odborných knih napsal dvě velmi, řekněme, hezké, velmi čtivé, naučně populární knihy, a to jedna se nazývá Slavné české letky, a druhá, která není setnání, bohužel, je tajemství Karla IV. Čeští panovníci ve světle antropologicko-lékařských koumání. Takže za to vám děkujeme a jsme rádi, že jste tady přišli a těším se na vaše přednášky. Děkujeme. Spektábilis, pane děkane, vážená paní proděkanko, vážené dámy, vážení přítomní. Je pro mě zavazující stát v této posluchárně, kde jsem před mnoha lety seděl ve vašich řadách a vnímal jsem legendy tehdejší medicíny pana profesora Seklu, pana profesora Frankenbergera. Od té doby uplynulo řadu let, až do současné doby jenom po opravdu pana docenta Foltána soukromou praxi nemám a nikdy jsem ji neměl, protože jako bývalý klinik nemáte šanci si vytvořit svoji vlastní soukromou praxi. Nicméně při této příležitosti bych chtěl zvýraznit tři muže, shodou okolností muže, kteří prostě stáli se mnou, za mnou, při mně, když jsem byl pozván do antropologicko-lékařského výzkumu pana profesora Vlčka. Jednak to byl můj první přednosta. Člověk, který propagoval široké medicínské pojetí stomatologie. Pozval do toho všechny aktivní, všechny schopné a dal nám v podstatě volnou ruku v tom, že jsme si mohli vybrat subdisciplínu, která by nás zajímala, která by se samozřejmě týkala dětského věku. Dalším mužem, který prostě vedl antropologicko-lékařské vyšetřování,
byl prostě nezapomenutelný pan profesor Vlček. Jeho setkání popíše za chvilku, setkání s ním popíše za chvilku. Byl to člověk, který prostě s nesmírnou pietou vyjímal a ukládal a zacházel s ostatky našich historických osobností, protože nebyli to všechno jenom panovníci. A přesto byl před několika lety vlastně osočován, že kam přišel, tam všechno zničil. Dočetl jsem se v tom tisku a naštěstí to bylo už po smrti pana profesora. A konečně třetí mužem byl pan profesor Doskočil. Všemi generacemi milovaný a oblíbený a na tom a embryolog. Člověk, na kterého jsem se obrátil v době, kdy jsem dělal závěry sledování dětí z traumaty obličeje a zvláště pak z následky těchto úrazů na vývoj. Tím se málo kdo zabývá a zabývá. A bylo mě divné, proč dochází k výborné regeneraci lobních výběžků. Lobní výběžky dolní čelisti představují u dětí jakési centrum řízení vývoje obličeje. To prostě nemá obdoby. A dovolím si to potom dále rozebrat. Konečně bych chtěl ukázat na tři další osobnosti, které mě učily chirurgii, kterým jsem také vděčen. A byl jsem jim vděčen a jsem jim vděčen dodnes. Nyní bych se měl dostat k tomu, jak to vlastně všechno začalo. Jak jsem se k tomu dostal. Jednou mě zavolala sekretářka, abych přišel k přednostovi. Když jsem přišel do pracovny pana profesora Komínka, seděl tam pan profesor Vlček. Před nimi na stole ležela čelist. Byl to fragment dolní čelisti. Na první pohled bylo patrné, že jde o dětskou čelist. Šlo samozřejmě o kopii, protože původní originál, který objevil Karel Jaroslav Maška, schořel při požáru Mikulovského zámku, který zapálili nacisté, když opouštěli naši republiku. Pan profesor Vlček se mě ptal, co si myslím o té obrovské rutině v dolní čelisti, respektive na bradě, která měla vyhlazené okraje, tak jsem usoudil, že by se mohlo jednat o nepravou kostní cystu, jinak také zvanou hemoragická kostní cysta. No a poté jsem byl přizván vlastně k antropologicko-lékařskému výzkumu. Tehdy to všechno vlastně začalo. Současně jsem si ho v té době tázal, zda neví o lebce, protože jsem potřeboval těm svým závěrům nalézt lebku, která by zjevila známky pourazové deformace obličeje, kterou jsem popsal 3 roky předtím, která vznikla po dislokované zlomenině, tedy zlomenině s posunem úlomků, a v průběhu dalšího vývoje se rozvine obličejová symetrie. Pan profesor mě nasměroval na Moravské zemské muzeum a tam jsem tehdy objevil lebku dolnověstonické Venuše, jinak řečeno dolní věstonice 3. A věděl jsem a byl jsem rozechvěn jistotou, protože jsem držel v ruce lebku, kterou jsem hledal, kterou jsem mohl podrobně prošetřit, hlavně rentgenologicky, a uzavřít jednu kapitolu deformity po úrazu kloubního výběžku. Nyní se přesuneme do roku 1990. V té době jsem končil výsledek vyšetření lebky Jiřího Spoděbra. Dovolil jsem si ho zařadit proto, protože jde o pozoruhodnou anomálii, o které jsem se nikde zatím nedočetl a o které si dovolím vás informovat. Lebka Jiřího Spoděbra měla
na první pohled obrovský defekt v oblasti horní čelisti a lícní kosti. A navíc jevila známky obličejové asymetrie. Když se podíváte na levou polovinu zbylého kostního výběžku, tak vidíte, že kostní výběžek, dásňový alveol, jinak zvaný, je vertikálně postavený oproti druhé straně. Čili to už na první pohled signalizovalo, že půjde tedy o asymetrii levé poloviny obličeje. Kromě toho, šipky bílé nahoře ukazují zhojenou, vpáčenou zlomeninu čelní kosti. A další věc, všimněte si prosím postavení nebo vůbec tvaru nosního vchodu, který je deviován k pravé straně. Je posunut nebo vyvinul se do pravé strany. Všechno to nasvědčovalo tomu, že jde o úraz v dětském věku, nebo spíše v dorosteneckém věku. Kolem 14-15 let muselo se jednat o plošný úder na levou polovinu obličeje, po níž se zastavil vývoj střední třetiny obličeje, to znamená celá ta partie od nosu horního kraje očnic až po zubní obou. Byla to známka toho, že se vytvořila vazivová jizva nebo zavazivové sluštění o kostice, která bránila přirozenému přirůstání obličeje v té postižené oblasti. Řeklo by se, tomu samozřejmě té asymetrie se přizpůsobil zubní oblouk, který byl zúžený té horní čelisti, a přizpůsobila se jí ta dolní čelist. Vidíme dobře, že rameno levé poloviny je kratší než na straně pravé, a je to zase známka toho, že Jiřík po svém úrazu, což pacienti dělají, žvíkal na pravé straně. Vidíte dobře velkou abrazi stoliček na pravé straně oproti straně levé. To je zcela typický, řekl bych, nález nebo typický úkaz, že pacienti, děti nám vyprávěli o tom, nebo hodnotili to, že je to tam divné, že radši kousají na druhou stranu. A naopak, my musíme tu stranu, která byla původně poraněná, zatěžovat, aby k tomu to nedošlo, ale vrátíme se k tomu ještě dál. Tady je dobře vidět, ty červené šipky nám ukazují další zvláštnost. Vidíme vrstvu kosti, která je dobře ohraničená, a ta kost znamená, že došlo ke osifikaci, zkostnatění výronu krve pod okosticí, který v podobě slupky, jakoby cibule, tvaru cibule, vlastně tu deformitu zakryl. A všimněte si, že i ten pravý bradový hrbol je výraznější, protože odtamtud začíná vlastně ten vnitřní okraj právě této slupky. Dobře je to vidět tady na té bočné projekci v černobílém provedení. Jiřík utrpěl typický úraz, plošný úraz levé poloviny obličeje, který jehož výsledky jeho postižení vidíme na vedlejší pérovce, kdy došlo tedy k deformitě v této lokalitě. Dobře je vidět ta deformita jednak na tom panoramatickém snímku. Vidíme, že je tady rozdíl 8 mm ve výšce ramen čelisti, protože my můžeme tento panoramatický snímek hodnotit přesně právě ve vertikálním rozměru, protože ta rentgenka běží po horizontálně, takže vertikální rozměr můžeme téměř přesně změřit, protože většinou ty snímky jsou téměř jedna k jedné. Čili je to, řekl bych, opravdová projekce. A vidíme to i na bočném snímku, protože při tomto takzvaném telerentgenogramu by se měly obě ramena krýt. A vidíme, že se nekryjí, že prostě jedno rameno je uší. Celou dobu, celá léta od roku 1990 jsem toužila, představoval si asi, jak vypadal Jiřík v
Poděbrad. A teprve loni, když jsem začal psát tu poslední knihu, která zatím má nedobrý konec, protože kniha je rozebraná, nakladatel zatím nepořizuje dotis, tak se objevila fotografie, kterou maloval dvorní malíř Jana Zajíce Zázenburku. A ještě ke všemu, jde o kopii původního deskového obrazu, který byl součástí galerie českých panovníků a který bohužel shořel při obrovském požáru Prahy a tedy i Pražského hradu v roce 1415. Takže vidíme tady, prosím vás, a na to bych chtěl upozornit, vidíme to, o čem jsem vlastně už vlastně psal při tom vyšetření, vidíme výraznou asymetrii, když máme Jiříka zobrazeného již v době, tedy kdy byl králem, vidíme asymetrii zmenšení levé poloviny obličeje. A všimněte si prosím dalšího markantu, a to jsou vlastně zduřelá víčka, zvýrazněná potoční rýha. Typická známka toho, že periostry o kostice díky tomu plošnému nárazu zmohutněla, stluštěla, zvazivovatila a vytvořila to, čemu říkáme plošná jizva. A ta právě zabránila přirůstání obličeje co do objemu. A zde v této partii ten periosterita o kostice v místě tenké vrstvičky dolního líčka působila lymfostázu, tedy otok, špatný otok mízy, lymfy z horních partií, kde byla zlomenina a kde tedy se vytvořil toto zdužení těch obou líček. A všimněte si prosím, že i na tomto poloprofilu vidíme i tu asymetrii brady. Geniální malíř nám zachytil opravdu podobu Jiřího z Poděbrad, která se kryje s tím nálezem velebce. Obraz můžete vidět v životní velikosti na zámku Časlovicích, čili je možné se tam podívat a tu galerii, je tam asi 7 nebo 8 obrazů českých králů. A dá se říci, pokud tento dvorní malíř zachytil i Ladislava Pohrobka, který tam je, tak můžeme vidět skutečnou podobu, jak Ladislav Pohrobek vypadá. Nyní se dostáváme k tomu, proč vlastně jsem tady dnes. Na podzim roku 1350 došlo k tomu, že Karel náhle onemocnil. Bylo to období, kdy on plánoval na závěr roku, na 28. prosince, plánoval svoji císařskou korunovaci. Ale v té době nebyl zcela v souladu se svým bývalým učitelem a vychovatelem z Paříže, papežem Klimentem VI., který tedy dřív byl kanovníkem u dvora krále Paříži. A v té době nebyli spolu, jak říkám, byli trošku na kordy, protože papež 2 roky předtím vyzýval Karla, aby mocensky zasáhl v Itálii, protože tam měli zájem prostě o politiku proti papežskou. A Karel se toho nechtěl ujmout, protože v té době byl naživu ještě jeho protikandidát, římský císař, teda římský král a císař, Ludvík Bavor, a to papeže popudilo. A zároveň jej popudilo i to, že Karel nedbal jeho rad a ubíral se svojí cestou. Nyní použiji citaci z připravované přednášky našeho předního historika, která se už neuskutečnila, a dovolte mi, napsal si přednášku na osmerkové papíry a bohužel už se neuskutečnila, protože oslepnul. A on, pan docent Kalista, všechny pozval a tímto vás zvu já, že se vypravíme do 14. století. Co se stalo v té době toho podzimu 1350? Naši kronikáři mlčí, záhada, ani slovem se nezmiňují.
pouze Říšské kroniky, kronika ze Selbachu, popisuje, že u Karla nastala bezmocnost všech čtyř končetin. Další kronika z Neuenburgu pod Matyáše píše, že to byla velmi těžká a trvalá bezmocnost. Soudilo se, že za otravou stojí čeští pánové, protože Karel od nich vymáhal statky a hrady, které zastavil jeho otec Jan Lucemburský. A soudilo se také na otravu, protože to byla nejčastější příčina, jak někoho prostě odstranit. Vilámiho verze, to byl kronikář, popisoval, že podezření byli dva komorníci, protože královna Anna Falcká podala svému manželovi nápoj, aby ho blíže připoutala k sobě. Karel, jak známo, neplynul zrovna tím, že by měl jenom jednu ženu, ale nebudu to dále rozebírat. Takže netušila, jaké to bude mít následky. Je zajímavé, že v období 10. listopadu nechal Karel napsat dopis, to si prosím zapamatujeme, začátek října a 10. listopad, je to zhruba 6 týdnů, tomu se dostaneme k tomuto datu. Napsal papeži, že prostě trpí bezmocností a všeobecnou nevolností, nebo ta dyskrázie znamená, že šlo vlastně o nemoc interního charakteru. V té době Karlovy nemoci se ještě uznávaly Hippokratovy humorální teorie, které byly založeny na rovnováze tělesných šťav, voda, hlen, krev a žluč. Pokud jsou v nesouladu, člověk je nemocný. Čili když byl zdravý, tak se to hodnotilo jako krázis. Karlovy kronikáři, co psali, měl 4 kronikáře. František Pražský uvádí velmi zajímavý případ, že byl přiveden k hrobu svatého Zikmunda, kdo byl několik let chromý a který se uzdravil, když ten bezmocný nebo ten chromý se modlil a vzýval zázrak právě k tomu Zikmundovi, že se uzdravil a po svých končetinách k tomu hrobu došel. Nejzajímavější nález, nebo řekli bychom popis, máme od Beneše krabice z Whitemile, který nám přiznal, že on psal svoji kroniku podle pokynů pana císaře. Čili muž ho samozřejmě hodnotí jako císaře, v té době on byl ještě římský a český král. A právě uvádí to zajímavé, že k roku 1371 potom uvádí, že Karel onemocnil, těžce onemocnil a císařovna učinila slib, že dojde pěšky z Karlštejna k hrobu svatého Zikmunda ve svatém Vítu a zaplatí miskami zlata za uzdravení Karla. Tohle mu najednou Karlovi nevadilo, ale vadilo mu prostě popis v českých kronikách, co se mu vlastně stalo. A nejzajímavější zápis učinil Přibík z Hradenína. Přibík z Hradenína napsal, že pan Karel shromáždil všechny kroniky ze všech prostě klášterů a od všech pánů nechal je svést na hrad, bedlivě je pročetl a rozhodl, že bude sepsána jediná pravdivá kronika. Že všechny věci bájné a nepravdivé budou vynechány. No a Neplach, který podle historiků nepříliš vnesl jasno vůbec do této široké problematiky, tak tam chybějí listy, které by nás zajímaly. Někdo je vyřízl, je to jediný dochovaný svazek, čímž nechci vůbec nic říct, ale z toho se nikdo nic nedozví. V době, kdy Karel
se dověděl, když shromáždil vojsko u Romašlic, aby se konečně vypořádal s Ludvíkem Bavorem a vytáhl tedy za ním, tak se dověděl zprávu, že Bavor dostal mrtvici, spadl z koně a zabil se. Takže bylo po válce, po souboji. A on toho využil a učinil triumfální cestu celého svého doprovodu a vojska jižním Německem. A ví se, že v Říšském hradu Rotenburgu na Taubu se zúčastnil slavnostního turnaje a byl tam vyražen ze sedla. A druhý den byl turnaj zrušen, protože kdyby došlo k tomu, že by se něco stalo, tak by se řeklo, že Švábové prostě Karla zradili a že způsobili prostě nějakou tu jeho nehodu. Nyní se dostáváme k tomu, co napsal papež v době této cesty německé. Napsal totiž mu list, který byl otevřen. List, který si mohl přečíst kdokoliv. Nebyl to dopis, řekl bych, úřední jemu do rukou. Takže on mu tam doslova do písmene napsal. Dověděli jsme se ze zpráv mnoha lidí, že někteří velmoži němečtí, kteří čistou láskou milují tvoji čest, reptají a těžce nesou, že ty svými šaty, které nosíš příliš krátké a těsné, nezachováváš onu vážnost, kterou vyžaduje vrchol důstojnosti císařské a že se proti slušnosti této důstojnosti účastníš klání a turnaje. Nad tím jsme se my, kteří z otcovské lásky toužíme po rozmnožení tvé cti, podivili a důrazně tvou jasnost žádáme, aby z budoucnosti nosil oděv krátký, dlouhý a volný, který prozrazuje zralost, jež vyžaduje se při tak velkém panovníkovi, aby snechal takových klání a turnajů a aby se ze svých skutcích vystupováních ukázal vážný a zralý. Karla to samozřejmě pochopilo, ale bylo to také tím, že papeži psali němečtí patriciové, že se Karel příliš dvořil jejich ženám a protože měl v sobě vlastně ještě z Paříže takovou tu svoji důstojnost a řekl bych osobní otevřenost, takže to se mu nelíbilo. Ale hlavně se mu nelíbilo to, o čem jsem se zmínil, že prostě Karel na této triumfální cestě uděloval milosti lidem, kteří byli v kladbě papežově a Karel jim odpouštěl. No toho nesmírně popudil. Dostáváme se ke exhumaci Karla IV., která se konala v roce 1976 a velmi stručně ukáže, co všechno pan profesor Vlček našel. Vidíme jednoznačně mnoho zraněních nebo následku po zraněních na obličejové kostře. Jsou to prostě kostní výrůzky po mnoha prostě úderech, nárazech prostě do obličeje. Dále ukážeme si tady sečnou ránu kořeny nosu, která probíhala šikmo z natočnicové krajiny přes kořen nosu až do očnice pravé, která tento zásek, jak bychom to nazvali lesnickým žargonem, tento zásek do kosti vedl k deviaci vychýlení kostry nosu doleva. Což bylo, a ukážu vám na obrazech, že to tak bylo, že Karel měl nos na křivo. Ta rána byla dlouhá 28 mm, hluboká 2 mm a stejně tak byla široká, čili musel to být zásek. A hovoří se o tom, a mluvilo se o tom i teď v uplynulých dnech, právě kolem výročí Karla IV., že musela být zraněna tvář. Že to byla rána mečem. Rána mečem to být nemohla. K tomu se, pokud byl obličej otevřený, nebyl krytý. Dostaneme se k tomu závěrem. Pan doktor Vlček, pan profesor Vlček našel
to, co Karlovi dělalo největší problém po té jeho nemoci, nyní už můžeme říct, že šlo o úraz, který utrpěl v onom roce 1350, kdy vlastně došlo k přesmyknutí příčníků běžků, čili v levém meziobratlovém kloubu C5-C6, sedmička krční obratel 7 se nedochoval, takže bylo patrné to, že prostě tam došlo k srůstu a k nehybnosti krku. Karel, když se potřeboval otočit, tak musel rotovat celým trupem. On měl hlavu, jak potom si ještě povíme, což bylo zase tím florenským kronikářem Villánym popsáno, měl hlavu vytyčenou dopředu a skloněnou k levé straně. Byl vyloženě takto prostě deformovaný. A vidíme i to, že prostě došlo ke klínovité deformaci 7. hrudního bratle. A jak nedávno v televizi vyprávil pan profesor Bartoníček, jak zjistil ještě na 10. a 12. hrudním obratli deformitu, dodatečně. Tady jsou vidět při pohledu ze spoda ony defekty, ony srůsty, i když obratle šly dobře od sebe uvolnit při té exhumaci, tak přesto tam je vidět ta deformita, ke které došlo díky tomu, že se tam dělal hematom, výrum krve a ten postupně deformoval vlastně ten levý meziobratlový kloub. Je zajímavé, že byla u něho asymetrie trnových výběžků a zajímavé bylo to, co vlastně bylo u všech jeho vlastně tatínka, syna, synovce a do páté generace Ladislava Pohrobka měli nepoměr mezi otvory, celními otvory vlastně příčních výběžků. Tady je rekonstruované postavení lebky na deformovaném krčním slouci, tak to Karel prostě vypadá po tom úraze. No a dobře je to vidět na ostatkových scénách, které byly nebo jsou dobře dochované, že Karel měl prostě tu deformitu té krční páteře. Je to vidět dobře na tom detailu, který tady vidíme na pravé straně, kdy ukládá ostatek do kříže. Dále vidíme ten tvar té krční páteře na ostatkovém kříže, který mu věnoval papež Urban V. v roce 1368 a náš rytec Hanuš z Kolína dodatečně vytvořil ony rytiny, které vidíme vlastně na celém tom kříži. Vidíme, že ten Karel je hrbatý a tak zřejmě přizpůsobili Urbana V., protože na obrazu papeže Urbana V., který je součástí galerie papežů v Avignonu, kde papeži v té době sídlili, vidíme, že na jeho postavě není nic zajímavého. Vidíme to tady na tom rameni v detailu a tady vidíme část bederní roušky Ježíše Krista, kterou mu papež Urban V. předal a Karel do toho ostatkového kříže nechal zakomponovat. Dále je vidět prostě na tom známém votivním obraze Jana Očka z Vlašiny a také prostě v kapli svatého Václava. Slyšel jsem v uplynulých dnech, že je to dobře vidět i na jeho soše na staromostecké věži. A pokud dobře vidím, tak hlavu má skloněnou, ale na opačnou stranu, takže to neodpovídá skutečnosti. No a nyní se dostávám k tomu, když jsem přinesl ten výsledek vyšetření Jiřího z Poděbrad, tak pan profesor Vlček mi předal do ruky čelist. Byla to kopie cádrová, věrná kopie, originál, a říká mě, co říkáte těm vyklopeným kloubním výběžkům.
Co si myslíte, proč jsou vyklopené? No, na první pohled bylo zřejmé pro mě, protože to byla vlastně pro mě skutečně známá věc, a nejenom pro mě, hodnotil by to kdokoliv, který se zabývá obličovou chirurgií, že jde o prostě dislokaci, tedy posun kloubních výběžků, respektive kloubních hlavic, které se posunuly ke středu tahem svalu a sesunuly se. A v tomto postavení se přihojily. Ale mě fascinovala jiná věc. Mě fascinoval ten dolní zubní oblouk v té přední partii a zároveň to bylo velmi zajímavé. U tak mohutné čelisti mě překvapilo i ten dásňový okraj kosti, že prostě byl vysunutý vzhůru, čili nedávalo mi to jaksi vysvětlení, že jde o anomálii prostě v rozinu. Tak říkám panu profesorovi, byl by k této čelisti rentgen. Tak pan profesor přines rentgen a bylo to jasné. Karel utrpěl zlomeninu i v bradové části, která bylo jasné, že byla nějakým způsobem prostě řešena, že to nebylo spontánní. Došlo tady vlastně k zrcadlově věrné čtyřnásobné zlomeně dolní čelisti. Nikoliv nedošlo k vyražení šesti předních zubů, jak jsme se dověděli v televizi od moderátora nedávno, ale šlo prostě o čtyřnásobnou zlomení. Tady to vidíme na 3D. Při oboustranné zlomení je kloubních výběžků s posunem. Dojde vždycky k otevřenému zkusu ve frontální, tedy v přední části zubního oblouku. Ten zranění nedokousí. Toto se stalo Karlovi. A navíc zde byla ještě tedy ta zlomenina té bradové části. Tady jsou dobře vidět sesunuté kloubní hlavice zhruba o 22 až 24 mm. Pročítal jsem to z rentgenu. Mechanismus zranění byl jasný. Šlo o prudký úder na Karlovu mohutnou čelist, úder do brady. Ta brada byla vyražena mezi vlastně špičáky a prvními premoláry a musela být, protože nebyla rozčištěna, tak tento segment byl vražen hluboko do úst. Karel musel enormně krvácet, jednoznačně. Krvácet z této rány a pravděpodobně z roztrhaných sliznic a kůže. Pravděpodobně tam byla i poraněná kůže na bradě, na ruku. To samozřejmě nevíme. Tak to vypadá obdobná zlomenina na CTčku při pohledu ze zadu. Zajímavé bylo na tom modelu, na té replice té dolní čelisti, o úrazové přeorientování žvíkacího svalu. Vidíme, že je do oblouku, ta zdrsnatina je prostě do oblouku točená, protože při nárazu na brodu a zkrácení kloubního výběžku se čelist automaticky posouvá směrem vzhůru a zároveň se zasouvá směrem nazadu. To je jednoznačné, čili to k tomu došlo. Proto to pourazové přeorientování sloupců svalových. Tady to vidíme jednoznačně i na té projekci zadopřední, že ty kloubní hlavice jsou sesunuté a jsou samozřejmě zmenšené, protože než došlo k onomu přihojení a k té remodelaci, to znamená k té pourazové nápravě těch kostních okrajů, tak se samozřejmě ty hlavice zmenšily. Tady máme výsledek, který můžeme odečíst vlastně podle toho panoramatického snímku. Došlo k tomu, že tento mezisegment byl vlastně vysunut vzhůru, protože my jsme otevřený zkus u Karla nenašli. Takže ten bradový segment musel být dodatečně, nebo respektive při té operaci, to už vyplývá, že Karel se musel podrobit hned pravděpodobně ten den, co se mu úraz stál, podrobit operaci. Protože se obě hlavice sesunuly a zmenšily,
tak se objevilo na spodině Lebečí v místě tedy původních kloubních jamek, došlo k nárůstu nové vrstvičky kosti a do ní se otiskly, to, co tady jsem měl pro mediky a pro přednášky připravené plastelínou, se otiskly ty zmenšené kloubní hlavice. Na tom zadupředním snímku je dobře patrná ta hlavice, zvláště vpravo, kde vidíme konec, ten dolní konec té odlomené hlavice. Tady jsem si dovolil ukázat pacienta, kterého jsme přijmuli 2 měsíce po úrazu se stejnou zlomeninou na pravé straně. A po naší léčbě přetěžování pomocí pružinového aparátu došlo vlastně k narovnání, částečnému narovnání k toho kloubního výběžku. A všimněte si, prosím, z původního uchýlení čelisti se čelist srovnala téměř do osy. Lomné linie. Na panoramatickém snímku vidíme dobře na každé straně lomnou linii. To, že jsou tady dvě vlastně zdánlivě štěrbiny, je dáno tím, že rentgenka si vzala jednu vrstvu ze předu, druhou vrstvu ze předu, čili některá ta zlomenina, samozřejmě ten ta lomná linie byla na šikmu. A důsledek toho, proč tedy je patrná ta bývalá zlomenina, je to, že se to prokázalo vlastně nedávno, že jehličky kalciových krystalů jsou normálně uspořádány v kostech, zvláště v obličových kostech, jedním směrem. A v době, kdy se prostě ty zlomeniny hojily, tak se ta osifikace udála tímto směrem. Jehličky se překřížily všemi možnými směry. Proto se to vlastně zakódovalo do té čelisti. Proto jsme to mohli prokázat. Tady dobře je vidět zasunutí té dolní čelisti směrem tedy dozadu, čili zkrácení. Ty 3 zuby, které chybí, ty byly postmortálně odstraněny. Buď si je někdo vzal na památku, nebo při překládání ostatků v průběhu staletí došlo k jejich ztrátě. Zamýšlel jsem se nad tím, jak mohlo dojít prostě k té operaci. Takže jenom velmi stručně, protože to bych vás tady strašně dlouho zdržoval. První vlastně taková učebnice lidstva je egyptský papyrus. Egyptský papyrus, to byla vlastně bez nějakých průpovídek, zaklínadel, skutečně perfektní učebnice, řekli bychom moderní učebnice do dnešní doby, učebnice chirurgie. Tam se dokonce popisuje poučení 24 o zlomení čelisti a dokonce tam, kde prostě ta rána hnízdá kolem té čelisti, tak se doporučuje pacientovi vyhnout se tomu léčení, že to je prostě, dopadlo by to nedobře. Dalším takovým si všimněte o ráně Vertu, čili tam to převázali, ošetřovali olejem a přikládali na to čerstvé maso. A hlavně to poučení 27 je zajímavé, že ránu nejprve musí vypalpovat, vyhmatat, jestli se pohybuje, jestli je pevná. A jestliže zjistí, že tam není ani trhlina, ani prasklina, tak musíš zase přiložit na tu ránu, přiložit 2 lněné pásky. Čili to jsou ty mašličky, co dostávají děti třeba jako první pomoc, když se zraní a mají tam tržně zmožděnou ránku, která nevyžaduje šití. Velmi zajímavý oživovací rituál nám zaznamenali Egypťané, a všiml si, to si dovolím přečíst, protože to stojí za to. Andreas Oklitz, německý internista a egyptolog, soudí, že lékaři egyptské říše faraonu měli nejspíše velmi překvapivé medicínské znalosti. A v roce 1995 představil svoji interpretaci staroegyptského otvírání úst jako součást pohřebních rituálů. Oklitz si všiml nápadné podoby s tesařskou teslicí, to je dlabací sekera, nejrůznějších tvarů. Pomocí níž kněží otvírali mrtvému ústa s dnešním laryngoskopem. Podle jeho teorie znali lékaři raneegyptského období účinné metody a způsoby oživování zraněných a nemocných.
Jejich znalosti však byly postupem času zapomenuty a kněží je přetvořili do podoby náboženského obřadu otvírání úst. Dva německé lékaře, anesteziologa Wolfganga Maléka a neuroložku Katarínu Koterovou, zaujala Oklicova teorie natolik, že nechali zhotovit dvě odlišné napodobení staroegyptské teslice z 2 mm ušlechtilé ocele. Rozměry nástroje odvodili z předpokládané výšky kněze, který na obraze drží v ruce 160 cm výšky. Po krátkém nácviku se 4 osobám, autoři a 2 studenti medicíny, podařilo teslicí loutku 3x za sebou zaintubovat bez cizí pomoci. Provedení intubace trvalo průměrně 9,3 sekundy. Všechna použití teslice proběhla bezchybně, správná poloha dýchacího tubusu a bez poškození zubů. Obrysy hrtanu byly jasně patrné. Lékaři v průběhu staletí se naučili jednak napravovat dolní čelist, což víme z Hippokratova manévr, který to popsal daleko ještě později. A dokonce popsal, že je důležité, aby konce ramen čelisti zapadly, čímž on chce říct, aby se kloubní hlavice dostaly zpátky na své místo, to znamená do kloubních jamek. Hippokrates používal kožené bandáže, ale samozřejmě používal i plátěné a dokonce i Soriano se z Fefezu prostě v tomto období používal bandáže obličeje. Uměli lahovat zlomeniny velmi dobře. Právě průběžná ligatura byla vedena interdentálně mezi zuby a hlavně se tam povídalo o tom, že pokud nejsou zuby a jsme u Karla IV. V kontaktu s horními, potom musí být čelist posunuta tak, aby se dolní zuby dotýkaly zubů horní. Tento pán, William ze Saliceta, ten dokonce prováděl znehybnění čelistí. Čili on už v roce 1275 popsal ve své učebnici, že vlastně lze tu čelist znehybnit ještě navíc, že ji připoutá horním zubům. Tady je zajímavé na tom výřezu toho panoramatického snímku to ložisko výrazně kondenzované kosti. To je prostě to zhojení po tom vysunutí toho lomku vzhůru. Já tomu říkám prostě pohybující se chobotnice v tom smyslu, že vysílá takové prostě, vysílá svá ramena. A je to právě dáno tím, že právě mechanická napětí, protože tím, že Karlovy udělali vlastně supraokluzi, dostali prostě ten zubní oblouk vepředu, dostali směrem vzhůru, takže Karel se kousal do patra. Taky byly abradované, jak horní přední zuby, tak dolní zuby, právě tím, že tu čelist vysunuli hodně vzhůru, aby ji uzavřeli. No a právě tady ta nově dotvořená kost jeví právě tyhle známky, rozbíhavé, čili ta trančina nám ukazuje jasně to, že ta hradová část nebo ta přední část těch zubů nebyla tolik zatěžovaná jako u normálního zkusu. Středověká pitva, oni samozřejmě prováděli pitvy, to obvykle trvalo 4 dny a 1 den byl vyhražen hlavě, čili oni mohli, samozřejmě a věřím, že poznali kloub jako takový, jak se pohybuje ta dolní čelist v obou kloubech. Takže myslím si, že oni v té době prostě tu znalost té obličejové chirurgie měli. No a samozřejmě docházíme vlastně k tomu vymknutí krčních obratlů, protože ten egyptský papyrus nám vlastně nám říká to, co si samozřejmě tady můžete přečíst a je to přesně to, k čemu dochází, když prostě je zraněná krční báteř. Dokonce vidíme, že Hippokrates upozorňoval na to, že je nebezpečí v případě, že dojde k dislokaci, k odlomení, že tam je skutečně velké nebezpečí, aby ten pacient vůbec přežil. Už tehdy na to pamatovali. Uměli rehabilitovat tu krční báteř. Dokonce
Apollonios Kitionu dělal to, že prostě pacienta přivázal nohama vzhůru na žebře a tahem přes kladku na přilovaný páteř. Prý to bylo účinné. A vidíme tady zajímavý obrázek mučení svaté Apoleny. A já hned vysvětlím vlastně, k čemu došlo. Mateo Villani, to je prostě ústřední postava, která nás provází vlastně tajemným kolem úrazu Karla IV. On napsal do své kroniky, že lékaři sáhli k nejsilnějším prostředkům, kdy Karlovi byly vytrhány vlasy z hlavy. Logicky, oni nemohli upnout smyčku pod bradu, aby udělali trakci, to čemu říkáme trakce, čili natažení té krční páteře. Tak oni udělali to, že mu tahali prostě za ty vlasy, až mu je vytrhali. Ale celý ten úraz proběhl tak, že napřed přiběhli ke Karlovi a zastavovali mu krvácení, že Karel byl nehybný. A už v té době zjistili, že s tou hlavou nemůžou hnout. Což bylo pro ně velmi obtížné, protože víte, každá vlastně specializace v medicíně s tou hlavou potřebuje hnout. No prostě je potřeba, když vyšetřují pohodu pacienta, Karel prostě tou hlavou, prostě s ní s tou hlavou nehnul. Takže udělali dobře, protože oni vlastně přece jenom trošku to zreponovali, protože odstranili tlak na míchu. Tam bylo krvácení do páteřního kanálu, čili Karel prostě na určitou dobu ochrnul na všechny končetiny. Muselo to být pro něj hrozný, protože když se potřeboval poškrábat, když přišel tak sobě, tak musel o to požádat, musel požádat to všechno. Existovala uspávací houba. Po níž pacient, když ji znova namočili do vody, tak přiložili na nos a na čelo pacientu snu. Další byl jiný uspávací prostředek, který už prostě mluví o tom, že vezmete kus hadru, namočíte do roztoku mandragory, opia a tak dále. A aby si jej zbudil, tak ten hadr namočí do velmi silného octa, pacient se probudí. Čili vidíme, že to všechno byla doba před úrazem Karla IV. Zdá se, že došlo k tomu, co Karel chtěl utajit. Utajil to pod hrozbou smrti všem kolem sebe. A oni věděli, že Karel, když se rozčílí, takže to bude být velmi zlý a velmi nepříjemný. Takže slíbili mu to a vidíte, podařilo se to utajit až do současné doby. V té době se používala a s tou vyjížděl na turnaje Karlův otec Jan. Hrncová přilba byla prostě z plátu ocele snítovaná a za Karla v polovině toho 14. století to byla přilba gbelcová. Těžká, až 15 kilo těžká přilba. Taky museli pod tu přilbu dávat nějakou spávku, aby prostě neporadila hlavu. Tam mohlo dojít velmi snadno k tomu. A oni trénovali prostě už jako chlapci. Trénovali vyražení pacienta ze sedla. Toho jste docílili okamžitě, jakmile jste se trefili tím dřevcem, protože ty dřevce nebyly už ostré, aby se protivník neprobodl, ale byly opatřené turnajovou korunkou, jako vidíme tady na těchto dvou snímcích. Takže oni, když se trefili asi 1 cm nad koncem té přilby, která měla náběžnou hranu a se tam opřela ta korunka, tak 100% toho jezdce vyhodili ze sedla. Máme tady zápis z Parmy, kdy Karlovi bylo 13 roků, tak se zúčastnil v Parmě i on sám turnaje, kdy Jan, to bylo v době, kdy oni vlastně vládli nad těmi zeměmi severoitalskými, kdy tam dělal Karel správce od svých 15 let a víme, že o 2 roky později u San Felice vlastně vyhrál svoji velkou bitvu rytířskou a tam byl pasován na rytíře. Takže o 2 roky dříve bylo velké bujaré veselí v Parmě. To je velmi zajímavé a já jsem na tuto
na toto faktum narazil před 2 měsíci teprve. Celý tento den, pak dobře 8 dní a více, se ve dne v noci po různu tančilo, jak tomu nikdy nebývalo ani u masopustu. Mnoho šlechticů se účastnilo bohurtu, to byla hromadná soutěž v zápase s měkkými zbraněmi, při níž účastníci nemuseli mít zbroj na sobě, a na večer řečeného dne 5. března byly zapáleny velké vaty a tak dále. Ale předvánočnímu vlastně zasedání předsedal sám 15-letý Karel, který se zúčastnil turnaje a zaskryl se tam před všemi. Takže on už 15 letech byl velmi dobrý turnajový bojovník. A kronikář pokračuje. Od předposledním úterý řečeného měsíce prosince se ve dne v noci ve světle svící konala velká klání šlechticů města Parmy a jinde klání Němců. A to i následující středu. Byla ta velká dvorská společnost a hodovali tam všichni, kdo chtěli. Tak oni se skutečně medlili, jak bychom to řekli, prostě obecně medlili hlava nehlava. Ve dne v noci. Já soudím tak, že došlo tady k tomu, že mohlo dojít ke zranění při přímém střetu na turnaji. To mohlo. Karel buď dostal ránu dřevcem do přilby, čímž mu vyrazili tu bradu a zlomili si kloubní jibiště, nebo spadl ze sedla a pádem na bradu si přivodil ona 2 zranění, čelisti a páteře. Mohli se také bít palicema, jak tady vidíme na středověkém znázornění. Zajímavé je, proč zranění levé strany. Nad tím jsem se dlouze zamýšlel a dospěl jsem k tomu, že prostě v té chvíli, kdy k tomu nárazu došlo, ta Karlova hlava musela být natočena do levé strany. Proto při tom přímém nárazu došlo k přesmyknutí těch příčných výběžků, té luxační zlomení na té levé straně. Muselo to tak být buď tím pádem na zem, anebo ráno, protože oni se bíjeli zleva. Jezdili zleva a na sebe mířili těmi dřevci. Nevíme, co se odehrálo, ale muselo to být právě něco takového, co by papeže popudilo, protože Karel chtěl být císařem na každou cenu. Je otázka, víme, že se lidé likvidovali otravou. Co když, a k tomu mě přivedl jeden historik, pan doktor Hajíček, co když to byl plánovaný atentát na Karla, aby se nezúčastnil oné korunovace, kterou chtěl za 2 měsíce být. Samozřejmě je to všecko fantas, ale mohlo to i tak být. Nezabít ho, zranit ho, vyhozením ze sedla. Havel ze Strahova byl tím lékařem, kdo Karla následně ošetřoval a hlavně rehabilitoval. Kde se rehabilitoval, je otázka. Už jsem se dočet, že v Praze to nebylo, já to tvrdím celou dobu. Podle mě Karel v té době vlastnil Bezděz. Možná, že ho převezli tam. Pokud se to stalo v Itálii, je zase otázka. Proč o tom píše Milány z Florencie, která je vzdálená od Prahy přes 1000 kilometrů, a nevědí to lékaři němečtí, říští, jak to, že to nevědí, nedověděli si to. Proč to ví ten Milány, že mu vytrhali vlasy z hlavy? To jsou všecko otázky. Další, kdo léčil Karla, byl také Rembotus, syn Eberharda Dicastra, který vlastně přišel do Čech do provodu královny, budoucí královny Anny Falcké. Náprava těch chybných stavů, to, co oni prostě vlastně verifikovali, bolest. Jakou bolest oni znali? Jednoduchou, napínající, zraňující, zánětlivou. U Karla se pravděpodobně jednalo o tu napínající a zraňující bolest. Máme tady knihu, kterou vydala Tereza Schwarzenbergová, Má cesta zpátky do života, možná, že jste někdo četl. Ona utrpěla v roce 1992 úraz na lyžích a soudili, že došlo k přerušení míchy,
v oblasti tedy C5 krční páteře, ale pravděpodobně to nebylo úplné přerušení, protože ona zrehabilitovala. Ona tam popisuje, jaké měla problémy, křeče, bolesti, že když potom rehabilitovalo, že bylo pro ní problém obléct si blůzu, obout si boty. A já jsem tuto ženu viděl v tom květnu, o dva roky později, jak s hůlkou, takovou trapacírkou si vykračovala otevřít dializační jednotku v nemocnici Motole, první dětské kliniky. Šla po svých. Takže z toho můžeme odvodit, že u Karla cvičili, bylo důležité zachovávat střídmost jídla a pití a udržovat léčbu. Ta spočívala určitě v tom, to, co paní profesorka Říjová napsala nádhernou knihu o lékařích Karla IV. A Jana Lucemburského. Koupali ho nejméně třikrát denně teplé koupele. Masáže velmi sladkým olejem doporučoval se vlastně olivový olej. Protřepávali a masírovali svaly, protože on musel mít hrozné bolesti podle té knihy. Paní, a ona je ke všemu lékařka, paní Schwarzenbergová. Teď naučili se ho obsluhovat. Karel se musel naučit pít, naučil se uchopit misku, kelímek, naučit se pročesávat své dorůstající vlasy. Musel se naučit oblékat boty, ale na nohy neviděl, že nemohl se sklonit. No a prováděli takzvanou tu kondiční a funkční ergoterapii, kterou známe teď. Že jo. Tady máme ten popis o tom Matea Villaniho, že Karel při audiencích, které prováděl v sedě, pozorně poslouchal, měl kolem sebe dva nebo tři zapisovatele a pro své potěšení měl v ruce proutek nebo proutky nebo měkké dřevo a noží a něco si vyřezal. To nebylo pro potěšení. To byla rehabilitace drobných svalů ruky a zápěstí. To je jednoznačné. Tomu jsem dospěl taky, že toto to bylo. Proto on to cvičil. A teprve toto, tento zápis vlastně přišel na předčas a už jsem dával dohromady úraz. Karel v roce 1350 věnoval do svatovícké pokladnice tuto nádhernou misku, kterou Karel nechal osadit pozlaceným stříbrným podnosem. Je tam datum 1350 a z této onyxové číše ta sloužila dřív k zaopatřování nemocí. Dovedu si představit, jak ten Karel tu misku měl ve svých vlastně už téměř hybných rukou, prstech a snažil se napít. Ona mu vyklouzla, spadla, protože ta miska je umně spravená. Nikdo neví, proč, když se to stalo. Mysleli si, že takto poškozenou a slepenou misku prostě Karel přivez. Ne, ta zřejmě spadla, když Karel se snažil napít. To je zase jenom prosím pěkně úvah. České kroniky doby Karla IV. To jsme si prasili. On udělal jasně instrukce, co bude kolem toho obrazu. Dohlížel nad sepsáním správné kroniky. Neponechal nic náhodě, aby si někdo někde něco zapsal. Proto nechal svést všechny kroniky z klášterů a dvoček. Chtěl zachytit svoji vládu ve velmi dobrém světle. Vejít ve věčnou paměť a být chválen a oslavován. Byl to člověk, jako jsme my dnes, a dokonale zamlžil, zakryl ty události roku 1350. On sám, víte, že byl diplomat, on nevýjížděl do válek, všechno řešil diplomaticky. A pravděpodobné datum, a nyní se dostáváme už k závěrečné fázi, a to je, že ten datum bylo pravděpodobně 5. října. 5. října byl umučen v roku 286, byl umučen v Trevíru konzul Palmácius spolu se svými druhy a byl pohřben v kostele svatého Paulína v Trevíru. A Karel po svém vlastně znovu narození obrážel všechna místa posvátná a sbíral, velmi tvrdě sbíral ostatky všech svatých a ostatky mučedníků. Mučedníci té doby byli potom posléze považováni
za svaté. On ji nechal přenést do nově budovaného kostelíka v Buňanech. Nyní je to součást městy Sekarošty. Karel sebrané ostatky nechával umístit do takovýchto relikviářů, které jsou současně k dispozici v kapitule svatovícké. A se jménem Palmácia byl vlastně přenesen ostatek jeho kolegy nebo stejného mučedníka Tirza a Bonifáce. Takže vidíme, že ty ostatky těchto dvou svatých Karel přines. Jak jsme se dověděli, co, proč toho Palmáce vlastně přivezl. Karel to martyrologium nechal část ramene a jednu částku z hlavy nechal uložit do kostela pražského, čili do budoucího svatého Víta. A ostatní tělo nechal přenést do kostela ke cti téhož svatého založeném pod Karoštěním. Rád bych vám upozornil na jednu věc, a to je ten kostelík, který jsme nedávno s rodinou navštívili, protože mě to nesmírně zajímalo, dostaneme se ještě dál k tomu, ale rád bych vás ukázal, ten kostelík je v prudkém svahu, toto je záběr ze silnice. Jde se tam třístupňovými schody a teprve, když jsme na tom předposledním schodu, tak se nám začíná objevovat kus z Karoštejna. A teprve, když stojíme vlastně u oltářní stěny, tak je ten Karoštejn nádherně vidět. Karel nechal ten kostelík vybudovat ve stejném období, jako zakládal hrad. Ve stejném roce, ve stejném měsíci červnu. A do tohoto kostela ten zasvětil v roce 1356 tomuto svatému Palmácovi. On ještě nevěděl, komu ten kostel zasvětil. Až teprve po svém úrazu ho zasvětil svatému Palmácovi. Do roku 1991 byl v kostelíku tento obraz, který vlastně nám znázorňuje svatého Václava na druhé straně svatého Palmáce. A je zajímavé, že Karel adoroval ve stejném významu svatého Palmáce jako svatého Václava, kterého adorovali Přemyslovci. Neměl pro něj stejný význam. Takže je vidět, že ten Palmác pro něj měl určitě nějakou symboliku. A je zajímavé, že ten kostelík byl v roce 1421-1422 vybit husity, kteří se pokoušeli dobít Karoštejn, tak na pomstu prostě vybílili ten kostel a tenhle obraz neponičili. Přece jenom něčeho si vážili. A tento obraz, tento triptych byl přenesen v tom roce 1991 na hrad Karoštejn a tam visí v Rytířském sále. Tento obraz, který vidíme, tento triptych, trojobraz, vidíme v benátské čapce svatého Václava z jejich orlicí a po levici panenky Marie, která drží Ježíška a Ježíšek drží bílého psíčka jako se vztahem prostě k církvi, tak po levici Panny Marie stojí svatý Palmác. Takže tento obraz měl, nebo tyto tři obrazy spojené v celek, měl ve své soukromé modlitevnici. Potom je přenesl do ložnice, aby je nakonec umístil na nejčestnější místo nad svatostánkem kaple svatého kříže. Těsně nad něj ty obrazy podle historiků, kteří se umělectvím zabývají, nepatří mezi mistra Teodorika. To jsou obrazy, tyto tři obrazy byly vlastně sem komponovány dodatečně. Karel zřejmě přenesl i ostatky svatého Lukáše proto, že v římských katakombách Komodila je svatý Lukáš, který drží v sobě svitek, protože byl nejenom malíř, ale byl i lékař, svitek s lékařskými průpovídkami a přes ruku má taštičku s chirurgickými nástroji. Pravděpodobně
to byl důvod, proč vlastně Spadovi převezl i tu část. Ztratila se obličejovna, kde se ztratila, u nás nevíme. Tak to vypadala výzdoba římských katakomb. To je prostě dodnes ještě nepříliš probádaná oblast mnoha desítek kilometrů katakomb v Římě. Jaký byl osud ostatků svatého Palmáce? Kostel byl dokončen v tom roce 1356, kdy Karel přivezl ty ostatky tohoto mučedníka. A teď, prosím vás, přichází to nejzajímavější na tom povídání o Palmáciovi. Karel nechal ty ostatky uschovat v současné kapli svaté Kateřiny. To je ona, ta kaplička úzká, ta soukromá modlitebna, která je blízko kostelíku Panny Marie, kde jsou ty, kde je ta ostatková scéna. A ta tumba s ostatky tam byla ponechaná jako hlavní vlastně předmět kultu. To je ta kaplička, kde panenka Marie je vlastně, oni jsou to špatně ty obrázky, už to přece jenom by potřeba si zrestaurovat. Na jedné straně máme Karla IV., na druhé máme Annu Svídnickou. Ta kaplička se ještě roku 1515 nazývala kaplí svatého Palmáce. Karlštejn měl dvě kultovní místa, hrad a kostelík. A teprve v roce 1553 vyvodil kronikář Václav Hájek z Libočan, který v té době dělal několik let děkana na Karlštejně, vyvodil mylný závěr, že kaple je zasvěcena svaté Kateřině. Karel samozřejmě svatou Kateřinu adoroval, už jenom proto, že vyhrál tu bitvu San Felice v den svaté Kateřiny. Čili ta kaple byla změněna 175 let po smrti Karla IV. Na kapli svaté Kateřiny. No nevím, jak by Karel na toto reagoval. Dokonce v tom roce 1598 nacházíme prostě v úředních aktech hradu Karlštejna na děkanství, že tělo svatého Palmáce, to už si sami přečtete, zůstalo prostě v truhličce, v rakvičce, na oltáři, kam teda Karel nechal vložit. Takže ještě v roce 1598. V první polovině 18. století byly svěcové ostatky přineseny do kostela, ještěže tak, protože v tom roce 1421-22 by asi ty ostatky prostě zmizely, ty by asi zřejmě husité, aniž by věděli, o koho jde, by je zlikvidovali. Tak tam byl v roce 91 namalován tento obraz, kde stojí svatý Palmác opřený o meč a samozřejmě zase s jeho erbem. Je to takový ten kříž, který používali maltéští rytíři. No a v ozdobné relikviáře spočívali do nedávné doby. Potom jsem dostal dopis, který si vám dovolím přečíst. Já jsem se asi při těmi 12-13 lety zajímal o to, zda jsou přístupné ty ostatky a jak jsou vložené v tom kostele. Tehdy už započala ta má cesta. Tak jsem napsal Kastelánovi hradu Rundžírovi Kubu, ním jsem s chodokolností se seznámil, protože jsem byl kmotrem spolu s ním a s paní herečkou Hanou Maciuchovou, CDčka koncertního prostě představení pana Alfreda Strejčka a Štěpána Raka na Karlštejně, tak jsem se ho ptal, jestli by mě mohl zprostředkovat komunikaci s někým, kdo prostě by o tom věděl. No a dostal jsem dopis od faráře a tehdejšího děkana Pecinovského. S politováním a s jistou bolestí v srdci vám musím sdělit následující. Zhruba před 10 roky, v době, kdy jsem sobě řevnický farář spravovali karlštejnský, tedy budňanský hotel, kostel, odpuste, svatého Palmácia, došlo ke vloupání do tohoto kostela a současně k odcizení i dvou relikviářů z ostatky svatého Palmácia.
Pachatel, který odkryl část střechy a otvorem se po lanu spustil do kostela, byl následně dopaden a usvědčen z krádeže. Tvrdil, že ostatky v relikviáři svatého Palmácia prodal za 5 000 korun náhodnému kupci v Praze. Já jsem přesvědčen, že šlo o krádež na objednávku. Pachatel byl odsouzen k náhradě škody ve výši 140 000 korun. Směšná částka, poznamenává pan farář. A je jasné, že ani tuto částku dosud farnost nedostala a ani nedostane. Zůstává smutnou skutečností, to už tvrdím já, že ostatky uložené Karlem IV. Na věčnou paměť přečkali mnoha staletí bez jakékoliv úhony, bohužel jen do současné doby. Ten úraz byl samozřejmě změnil Karla, začal sbírat ty ostatky, začali sbírat životnou výdělku boží. Ten jeho úraz byl pro něj prostě impulzem k tomu, aby změnil své chování a své jednání. Koncertní hold přinesl závěr takový, že zranění přineslo nemalé utrpení. On musel mít bolesti, on musel mít problémy celý zbytek jeho života. Ale nalezl tu pravou moudrost, jak říká pan Strýček, ke které se člověk asi může jenom dotrpět. A nyní se dostáváme nazpět těm ostatkovým scénám. Tyto obrazy, tyto tři ostatkové scény znázorňují podle mě a podle jiných historiků nejpravděpodobnější tvář Karla IV. Jednoznačně. A na druhé straně vidíme prince budoucího Karla IV., Karla V., který přinesl Karlovi trn z Kristovy koruny. Tady vidíme Karla IV. Z profilu. Když se zaměříme na ten jeho obličej, všimněte si prosím nanesení tempery na lícní partie a na točnicový oblouk. Máte pomalu pocit, že kdybyste si na ten obraz sáhl, tak ucítíte to typické vyklenutí na točnicového oblouku a stejně tak i tu lícní kost, to vyklenutí. To je tak věrně zobrazený Karel IV. A stejně tak můžeme počítat s tím, že i ten Petr I. Lusignana nebo Ludvík Veliký Uherský král, ten první byl kyperský a jeruzalemský král Petr, nebo Ludvík, v tom se ještě historici nesjednotili. Všimněme si dvojportrétu Karla IV. S Anou Svídnickou právě v té kapli svaté Kateřiny. Všimněte si posazení toho oka. To měl malovat napodobitel Mikuláše von Psero. Všimněte si velmi dobře černobílém provedení té očnice. To je prostě profilový snímek bez plastičnosti. A když srovnáme ty dva snímky a zároveň teda tento obraz znázorňujícího Karla IV. Jakožto třetího krále, který přichází k Ježíškovi, tak vidíme jasně, a to maloval mistr Teodorik, to napravo, vidíme jednoznačně, že prostě ta očnice, ta plastičnost byla geniální. O tom Mikuláše von Psera, který byl přiveden do Čech, jak je psáno, aby maloval hrady a okolí. On maloval portréty. Nyní se dostáváme k té nešťastné ráně na hřbetu nosu. Vidíme na tomto obrázku vidíme střed té rány, která mu vlastně odsekla tu pravou polovinu i přes střed odsekla ten nos a vychýlila ho do levé strany. To je obrázek pana profesora Vlčka, i ten vedlejší. Já jsem se pokusil prostě o rekonstrukci. Podle mě to nemohla být rána mečem při odkrytém obliči, protože kdyby, a tvrdí se, že ta rána musela být patrná na tváři, nemohla být, protože ten meč by rozseknul i tu lícní kost. Když si podíváte prostě na tu lebku,
a vezmete to ostří meče, tak muselo nutně seknout do lícní kosti. Čili nejenom, že by tam byla jizva, ta tam mohla být, ale každopádně to ostří bylo vedeno při odkrytém obličeji na kořenosu. Proto ho vlastně rozsekli. Tam nejspíše byla ona jizva, vtažená jizva, tom lomení to natočnicové nebo kořenosu v tu očnici, takže ta jizva tady mohla být vtažená, taková ta atrofická jizva, jako vidíme tady u tohoto pacienta, ale ten sek musel být veden tangenciálně. To mohla udělat halapardna třeba, která se mohla trefit přímo do toho nosu. Pokud se to stalo tak, jako vidíme na tomto obrázku vpravo, že byla mečem proseknutá přilba, těžko asi kbelcová, ale spíše možná ta hrncová, ta mohla být proseknutá a proto mohlo dojít k tomu odseku, tomu náseku toho kořene nosu tím mečem, jak vidíme tady nahoře. My můžeme na závěr pohlednout do obličeje římského českého krále v té době. Zdejme mu úctu, jaká mu náleží. Nepochybně se na ní podílel jim utajený úraz a proto naše omluva, že jsme jej de facto prozradili, ten úraz. A díky znalostem získaným studiem na jeho vysokém učení. Cesta za poznání začala v tom roce 1982. Během dlouhé a klopotné cesty po poznání vybraných osobností se ukázalo, že jsme docházeli k překvapivým závěrům a nebylo zapotřebí vůbec nic si vymýšlet. Ranhuji či lékaři, či samotní chirurgové se ukázali v tom nejlepším světle a hlavně oni psali historii. Z toho, na jaké odborné úrovni byl Karel IV. Ošetřen, můžeme odvodit další úvahy. Takoví lékaři byli na konci dne svého léčení nebo po operačních úkonech unavení, ale nepochybně u nich převážel pocit uspokojení, že se práce zdařila. Jistě si uvědomovali, jak tenká je hranice mezi životem a smrtí, jak chatrný je lidský organismus. Nepochybně o něj bojovali všemi prostředky, které znali. Oni celý svůj život zasvětili lékařství, neboť byli bezmezně oddáni nejkrásnějšímu povolání vůbec. Děkuji vám za pozornost.